9. října
63 utrhla tato stěna, vytvořila vlnu 50 metrů vysokou a zaplavila vesnice jak pod přehradou, tak nad ní. Zemřelo tisíce a tisíce lidí.
Ještě malá prohlídka místního okolí. Můžete se podívat, na vrcholkách vzadu je sníh. A tady jsou místní takový slamy trošku. Je to taková divočina, no, ale krásně surová příroda. A oni si tady spokojeně žijou. Tady máte naše motorky, tak jsou zbalený já, tak jenom tak jako na lehko. Tady Pepa ladí ještě trošku jako kamerku. Včera ulomil zrcátko, ale místňáci mu to tady krásně zavařili. No a jeho batožina je objemná, protože bere úplně všechno. No a tady máme Marťase. Ten má taky objemnou batožinu. Bonjour. Včera tankoval nějaký místní benzín z Petky, tak doufám, že dobře dorazí. Takže těšíme se, KTM už má namazaný řetěz těma nejlepšíma lubrikantama od Motorexu. Natož Pepa, ten má taky lubrikanty, ale spíš od Durexu, protože ten má kardan. Tady mám novýho kámoše. No kámoš, jak se jmenuješ? Nevíš? Hele, tady máš tyčinku XS, ta je dobrá. To je energie na cestu, chápeš to? To je úplně super, ne? Já bych prosím chtěl taky jednu. Ani hovno, Marťo, pro tebe nemáme. Tak jo, měj se, čau. A hlídej nám tady motorky, jo? Veselá kráva. Evropa do rozdíla už jsem.
Teď si ten předek je v prdli.
Tak jsme si zablbili na jezeře Iriky, který je úplně vyschlý, ale jen to nádhera. Jenom se tady tak kouří z toho písku a je tady Fata Morgana, je to úžasný zážitek. Takže všem enduristům doporučuji, když budete v Maroku, podívat se na vyschlé jezero Iriky. Takže teď jdeme zpátky, tak ať se tam někde neutopíme v písku. Čau, čau. Vás zdravím, jsou úplně na vrcholku ve výšce 3000 metrů nad mořem. Vidíte krásně zasněžené vršky, když dole je 35. No a kluci.
takový nádherný místo s takovým za sněžnýma vrcholkama si zaslouží pořádnou odměnu, takže na zdraví všem. Upochejte se. Maroc. Bye. Tak a jedeme dolů. Kámo, ten je buď to mrtvej, vole, nebo spinka. Tak se tady odpočívá, jsi unavený po práci, jak si prostě lehneš. No. Thank you.
máme krásnou zastávečku. Na mapě je tato cesta značená jako žlutá. Takže highway, ale je tady krásný občerstveníčko. Jo, kamoši tady. Mají tady krásný stroje. Jsme ve výšce, Pepo, říkej. 2909 metrů, takže nám chybí 91 metrů do 3000.
Tak já tady odpočívám ve tři čtvrtě cesty Národním parkem Tazaki. Z kterého jsme měli obavy, že tady bude offroad. Takže to bude třeba 50-60 km offroadu. Ale opak je pravdou, offroadek to byla jenom taková malá zkratečka a pak už jenom asfalt. Krásný asfalt a ta žlutá, co vede k té bílé, je mnohem horší než ta bílá. Takže super a myslím si, že kluci zaváhá. Takže já teď fičím k moři. Nevím, jestli to stihnu ještě dneska, protože to mám přes 300 km. A už mám 250 na jeto, ještě to bude samá natáčka. Ty cesty nebudou úplně optimální. Tak uvidím, no. Třeba to stínu, tak jdem na to. Tak a teď jsme zvědaví, co tam bude. To je to napinat. Moc toho není. Víc bordelu než ryb.